lidi, já jsem Api a mám pro vás připravený další box E3 Revolt. Tak doufám, že tam ulovíme něco dobrýho, když tam nebude invence, tak se nedá nic dělat, ale doufám, že místo toho tam bude něco jiného. Tak jdeme na věc. Jelikož nechceme připočítávat do celkové ceny každou korunku, rozhodli jsme se přičítat pouze karty, které stojí 20 korun a více. Thank you.
Tak, viděli jste sami, žádná větší sláva, sice 6 mytiků, ale bohužel žádný Heart of Kiran. Co mě potěšilo, jsou rozhodně 2 Fatal Pushe a z rerek tam bohužel padla jenom 1 balista. A nic moc extra dalšího v tom není. No a z foilů Yahini's Expertise, foilový rérko, ale taky žádná větší hodnota. No hold, ne každý box může být tak dobrý, takže doufám, že se nám povede odevřít lepší další příště. Naslyšenou.